Ej, nazdar lidi, zdarec, ranec. Je to Český Vidlák a vítejte u pokračovacího let's play na naši hru novou a návod Kutej špunte. Takže vítejte. Prosím vás, v minulém díle, jo, kdo jste tu nebyli, trošku se mě to zaseklo, kikslo to, ale nebojte, spravil jsem to, podívejte se, máme to ve stejném místě, kde to bylo. Takže to dopadlo dobře. Tak, my jdeme pokračovat. Kdo jste tu nový, prosím vás, nezapomeňte dát odběr pro více videí. Ale, máme tu problém. Tohle se mi nelíbí. Dobře, já myslel, že je všechno v pořádku, ale největší problémem je to, že my nemáme armádní batoh. A máme jenom 1000. My nemáme ani žlutou zbíječku. Dobře. Vrátili jsme se v čase. Máme tu problém. My nemáme skoro žádný dobrý vybavení. Máme vůbec objevený... Já jsem teď v šoku. A nevím, co mám dělat. No. Nebojte, my to napravíme. Takhle my se nevzdáváme. Ale my nemáme ani zbíječku do zeleného. Máme zbíječku do zeleného, ne? Podloží, přece to není možný. A to je fakt neprobádaný. Není možný tohle. Tak navzdory. Hele, ale jo, něco tady je. To není možný, aby jsme to neměli probádaný. Přeci jenom tu něco máme. Ale já jsem teda jako hodně překvapený, co se to tady děje. Dobrý, já už jsem se lekl, že to nemáme. Prozkoumaný. Dobrý. No. Já už jsem se lekl. Dobrý, nic se neděje. Proč jsem teď žlutej? Můžete mě vysvětlit, proč jsem zžloutnul? Proč jsem změnil barvu? Jo, žlutý podloží ještě nemáme. Jasně, už to dává smysl. Dobrý. OK, takže to není vůbec to, co jsem tady chtěl. My si teď budeme zkontrolovat, jestli jsme... Ale tady to fakt není probádaný. A nemáme skoro vůbec peníze. Všechno, co jsem nahrabal, je pryč. A není to vůbec prozkoumaný tady, takže k čemu se my musíme vrátit, je to, jak jsme objevili ten artefakt. To je nejdůležitější cíl této hry, najít ten artefakt. Takže my si to jdeme ověřit a zkontrolovat. Protože tohle se mně opravdu fakt nelíbí. Ne, my to nemáme. Aha, tak my to doopravdy nemáme prozkoumaný. Takže tím pádem, no já na to, mě došly slova. Každopádně nevadí. Nám to nevadí, víte proč? Protože ta jeskyně je vybraná. Takže my to přeskočíme, nic se neděje, prosím vás, jenom nemáme peníze. To je jediná katastrofa, která se na nás přihodila. A to, že nemáme peníze, ale jinak... My se tam dostaneme. My už tam jsme. My už to máme připravený. Jediný, co musíme teď udělat, je začít hledat další artefakt. Ale už jsme to zkoumali a nikde nic už není. Takže nebojte, nic se neděje, změnili jsme barvu. Jenom teď prostě musíme vydělat peníze. No a to je všechno. Nic víc se neděje. Nebojte, my to spolu zvládneme. Takže hele, teďka velmi rychle začneme hledat tady v tomto podloží, ale nejprve si musíme pořádně vydělat hodně peněz, ať máme zase na energii. A já už teda nevěřím tady tomu ukládání Dčku a už se začínám bát, že zase až příště budem kutat, tak zase se mě to sekne a já zase skončím na tom špatným. Úrovni.
a v průseru, takže já se teď bojím. Ale nic s tím nenaděláme. Teďka prostě už se to stalo, nemůžeme nic dělat, bohužel, ale nevadí. Jdeme pokračovat, protože my už jsme tu hru vlastně udělali, tady to modré podloží, prozkoumali jsme to a opravdu tam nic nebylo, takže to jenom přeskočíme a dívejte peníze, jak se nám sypou velmi rychle a efektivně. Takže já bych se opravdu vůbec nebál, že něco zkazíme. A naopak, teďka si jdeme hezky vyměřit. Vyměříme si to tady, prozkoumáme si tady ty nový vrtáky všechny, co mají být. Dobře, zeberu i modrý kamínky. Hezky si to tady prozkoumáme, projdeme. Nabereme peníze a začneme kutat pořádně. A hledat samozřejmě v těch liniích, jak jsme hledali v modrém podlaží. Tak dívejte, už jsme tady, už jsme se prokutali. Tak, se pojáme nahoru tady. Tak, teď bychom se měli radši vrátit. Ty kamínky mě pěkně štvou, protože nás zbržďujou. Nebojte, dívejte, jak to za chvíli ty peníze, jak to začne valit. Valíme a vyděláváme velmi rychle. Tak, nebojte. My to zvládneme a všechno to objevíme. Všechno do posledního artefaktu. A to jsem mohl taky říct. Takže budeme brát zelený a žlutý kamínky. Nebojte, tady v tomhle podloží to bude trvat mnohem rychleji, než si myslíte. Tak, tady jsme na konečné. Ještě to tady teda projdu. Opravdu tady, jo. Tady to máme projít i teda tuhle linii. Tak se posuneme dolů a hezky to prozkoumáme dále. Tak. Jsem ztratil teď hodně energie, ale nevadí, budeme pokračovat přímo rovně. Tak. Vyhodíme, pokračujeme. Nebojte, nic se neděje. Nic se neděje, prostě to je technika. Technika vás může zklamat kdykoliv a kdekoliv. To si zapamatujte určitě. Aha, máme nový portálek objevený. Perfektní, takže tady máme další možnost nahrabání z drahokamu. Já jsem chtěl říct zlaťáku. No dívejte, a už máme lepší kuták, dívejte, to povalí. To povalí jedna báseň. Jak se nám to sbírá krásně. A já už nebudu dělat ty linie, ale hezky tady budu to propojovat s tím vrtáním. Tak, takže tak. Momentík malej. Mám telefon. Tak jsem zpátky. Dobře, takže máme málo energie. Jasně, to jsou známé věci, které nám dělají problémy skoro pořád. Tak. To je ono, už máme 10 000. Dívej se, jak to fachá. My jsme kutáči první kategorie. A my to vyděláme ty peníze velmi rychle.
A všechno objevíme a všechno prozkoumáme, uvidíte. Dívejte se na to. Nám to půjde jako po másle. Taky tři zelenáky, tyjo. Ale musíme jít víc dolů. Tyjo, já teď zabloudím úplně v bludišti. Měl bych se vrátit, člověče, energie, aby mě zbyla. No, rychle zpátky. Aby náš punt to trošku nepřepískl. No, energie, přeci jenom... dobrý, jo. To už nevykutám. To už není energie na to. Na tohle už není energie, bohužel. Kurník šopa, kde mám mobil? No, tak tohle byl takový nešťastný trošku díl, ale nevadí. My si koupíme, už jsme to zjistili, kde jsme, co a jak, takže v příštím díle už hezky pokračujeme, objevujeme zelené podlaží zase ve stejných věcech. Takže to rozpoložení těch artefaktů je opravdu takové, jaké je, takže podle tohoto návodu to všechno najdete, kde to leží, ty předměty. Tak to je ode mě všechno, já se s váma loučím, děkuju, že jste se koukali, budu se na vás těšit u dalšího videa, jste nejlepší publikum, mám vás moc rád a budu se na vás těšit zase někdy příště. Mějte se krásně, ať se vám daří, český vidlák vás zdraví, ahoj!